No ta vlastní letecká válka nad Československem, nad českými zeměmi začíná vlastně v květnu 1944. Předtím sice se tady objevovaly britské letouny a sporadicky americké, ale hlavní první velký nálet byl 12. května 1944 shodou okolností na záluží u mostu, kde se nacházela nejvýznamnější továrna na výrobu syntetického benzínu. A už při tomto bombardování došlo k leteckému střetnutí a zdaleka nebylo největší. To první opravdu velké střetnutí, velká letecká bitva, ta se odehrála 24. srpna 1944, když se svaz amerických bombardovacích letounů chráněných stíhači vracel z bombardování Pardubic a Kolína zpátky na své jihoitalské základny. Němečtí stíhači z okolí Vídně byli narychlo alarmovaní a ten vracející se svaz napadli v prostoru Jindřichova Hradce, kde došlo k tomu velkému střetnutí. Těch střetnutí dalších byla celá řada. Úplně největší střetnutí proběhlo 17. prosince 1944. My tomu říkáme letecká bitva na Hané, protože ty sestřelené letouny většinou dopadly v tom trojúhelníku Prostějov, Olomouc, Přerov. To byla zase akce také 15. letecké armády operující z jižní Itálie a tentokrát se letělo na další benzínové cíle v Horním Slezsku, v dnešním Polsku, Blechhammer, Odrtál a podobně. Tentokrát němečtí stíhači, kteří odstartovali z okolí Berlína, zastihli formaci ještě při letu k cíli a uštědřili velice tvrdý úder. Sestřelili tehdy více než 25 amerických letounů, bombardovacích i stíhacích, z toho 10 prokazatelně dopadlo na moravskou půdu. Pak se přihnal opožděný americký doprovod a poměrně dost tvrdě zúčtoval s těmi německými stíhači. Udává se, že jich sestřelil asi 43. Takže to poměrně dost velké vítězství německé Luftwaffe se změnilo v jednu z nejvážnějších porážek. Vy jste teď mluvil o porážce, dá se ale říct, že třeba z toho určitého počtu bitev některé byly, v některých zvítězili Američané a v jiných zvítězili Němci, dá se to také říct, nebo některé ty bitvy byly třeba nerozhodné? Takhle, já bych to řekl jinak. Obvykle při těch střetnutích měli větší personální ztráty Američané. Z jednoho prostého důvodu, protože Němci bojovali na jednomístních stíhacích letounech, takže s jedním letounem ztratili jednoho pilota, který se navíc ještě mohl zachránit padákem nad vlastním územím, byť ukradeným. Kdežto v případě sestřelení amerického bombardovacího letounu došlo obvykle k nenávratné ztrátě 8, 9 i 10 mužů. Ať už byli zabiti nebo byli zajati, prostě byli vyřazeni. Problém Němců byl v tom, že oni nedokázali ty svoje personální ztráty nahrazovat tak rychle jako Američané. To bylo to hlavní. Takže hovořit jednoznačně o nějaké porážce, to jde hovořit pouze v tom globálu, pokud jde o celkový výsledek války. V průběhu letecké války nad českými zeměmi bylo zde sestřeleno více než 120 amerických letounů. V naprosté většině šlo o letouny bombardovací a proto i ty personální ztráty byly poměrně vysoké. Šlo o téměř 800 mužů. Ovšem padla jich jenom menšina. Více než 400 těch sestřelených příslušníků posádek bylo zajato na našem území. Každopádně ale třeba konstatovat, že těch zhruba 800 mužů představuje nenávratné ztráty, protože ti muži i zajatí se už nemohli zapojit do bojů. Je to poměrně dost zajímavé, pokud to srovnáme třeba s válečnými operacemi americké armády v západních Čechách v dubnu a květnu 1945. Ty pozemní operace vyústily v podstatně menší ztráty těch pozemních jednotek, nežli při těch leteckých operacích. Těch letců bylo tady sestřeleno zhruba 800, kdežto ty ztráty pozemních vojsk americké armády v západních Čechách jsou odhadovány na pouhých 290 mužů. Vy jste zmínil americké bombardování Pardubic. Mohl byste říct, která další česká města
se stala nejčastějšími cíly bombardování americkými letadly? Já bych to řekl takhle, ona skoro nikdy nebyla jako primární cíl určena města. Vždycky šlo o nějaké konkrétní cíle. Druhá věc je, že se nedalo nikdy počítat s čistým bombardováním. To znamená, že z velké části při těch náletech byla postižena i ta civilní zástavba. Pokud jde o charakter těch cílů, tak většinou šlo o zbrojovky, třeba v Plzni nebo v Brně, pak především petrochemické cíle nebo ty benzínové cíle, těch byla celá řada. To bylo Pardubická Fantovka, Záluží u mostu, pak v rafinerie v Přívoze a na mnoha dalších místech. A koncem války se americké bombardovací letectvo ve zvýšené míře soustředilo proti takzvaným komunikačním cílům. To znamená, že napadaly nádraží, železniční a silniční křižovatky. Takových cílů tady byla celá řada. České Budějovice, České Velenice, konec konců opět Plzeň, tam bylo velké seřaďovací nádraží a mnoho dalších cílů, například na Moravě, Hodonín a podobně. V leteckých akcích nad českým územím se zúčastnili celkem 3 americká letecká uskupení. Byla to 15. letecká armáda operující z jižní Itálie, pak 8. letecká armáda operující z britských ostrovů a poté 9. taktická letecká armáda, která vlastně postupovala v souladu s těmi svými pozemními jednotkami a čistila to předpolí pro ty bojové operace. Pokud jde o typy, tak ty strategické letecké armády 8. a 15. používala bombardovací letouny B-17 Flying Fortress a B-24 Liberator a za doprovod jim sloužily především stíhací Mustangy a Lightningy, ty byly dvoumotorové. Pokud jde o tu 9. leteckou armádu, tak ta disponovala těmi taktickými letouny, ať už šlo o lehké nebo střední bombardovací Bostony, Havoky a podobně, nebo Invadery. A k té přímé podpoře pozemních vojsk používali už zmíněné Mustangy, Lightningy a ve zvýšené míře především Thunderbolty, to byly takové mohutné stíhací bombardovací letouny, které koncem války skoro paralyzovaly železniční síť na západ od Prahy. Bohužel žádný kompletní letoun tohoto typu se v jakémkoliv muzeu v České republice nenachází, ale my ve Vojenském historickém ústavu jsme v našem leteckém muzeu před několika lety dělali výstavu z trosek sestřelených letounů. Takže tam byly třeba motory od TB-17 Flying Fortress, kabina od toho stíhacího Mustangu, máme také mohutný motor od Thunderboltu a podobně. Budeme se samozřejmě snažit získat některý z těchto artefaktů jako v kompletní podobě. Zatím nejslibněji vypadá jednání o získání Mustangu. To je zajímavé. Předposlední otázka. Máme představu, jak české obyvatelstvo vnímalo tyto nálety, nebo jak bych to nazval, tyto uskupení amerických letadel nad českým územím, brali spíše jako osvoboditele nebo jako ty, kteří ničí jejich majetek? Vždycky záleželo na té konkrétní situaci. V případě, když bomba někomu rozboří dům nebo zabije členy rodiny, tak ty reakce jsou přirozeně lidské a naprosto pochopitelné. Ale myslím, že dobrým vodítkem k odpovědi na vaši otázku jsou zprávy nacistického Sicherheitsdienstu, který sledoval nálady obyvatelstva. Mnohdy v závislosti právě na těch bombardovacích náletech, těch aktuálních, které právě proběhly. A v jedné zprávě se hovoří o tom, že obyvatelstvo si myslí, že navzdory tomu, že Američané zasahují i civilní cíle, tak za to bombardování jsou vlastně ve svých důsledcích zodpovědní pouze Němci.